Ahoj děti, podíváme se na stranu 3, plný trojuhelník, cvičení 1. A máme tu zase Matýsku v obchod. Co pak dnes prodává? Papriku za jednu korunu, rajské jablíčko také za jednu korunu a dýni za dvě koruny. Přečteme si zadání cvičení 1. Přečti, spočítej a napiš utvoř otázku a odpověď. Velký pergamen, ten nám ukazuje, jak to máme postupně dělat. Přečteme úlohu, znázorníme pomocí koleček, zapíšeme příklad, který vypočítáme a podíváme se do peněženky, kde budeme škrtat peníze. Tak, jdeme na první cvičení. Na první úlohu čteme. Máma má dvě koruny. Máma kupuje papriku. Tak, znázornění kolečky. Máma má dvě koruny, jedna koruna, jedno kolečko, druhá koruna, druhé kolečko. Máma kupuje papriku. Tady je cenovka, ano. Paprika stojí jednu korunu. Takže tu jednu korunu dá paní prodavačce, aby si mohla papriku odnést. Napíšeme příklad. Dvě koruny měla máma bez, to znamená, něco nám ubilo. Peníze dala paní prodavačce. Té je jedné koruny za papriku rovná se a zůstala nám tady. Zůstalo nám tady to jedno kolečko. Dvě bez jedné rovná se jedna. No a podíváme se do maminčiny peněženky. Měla tam ty dvě koruny a tuhle jednu korunu dala paní prodavačce za papriku. A opravdu nám tady jedna zůstala. A ještě máme utvořit otázku a odpověď. Takže, co nás asi zajímalo? Kolik mamince zůstalo peněz v peněžence po nákupu? Podíváme se do té peněženky. Mamince zůstala jedna koruna. Jdeme na další úlohu. Přečteme si zadání. Emma má tři koruny. Emma kupuje rajské jablíčko. Jdeme na to. Tři koruny, jeden, dva, tři prázdná kolečka. Rajské jablíčko. Jednu korunu stojí. Tak, paní prodavačko, tady máte jednu korunu za rajské jablíčko a jdeme vypočítat, kolik to je. Kolik nám zůstalo, protože ta otázka by mohla znít, kolik korun mě zůstalo. Tři koruny měla, šla kupovat za jednu korunu. Rajské jablíčko rovná se, a vidím, že jsou tady dvě neškrtnutá, rovná se dvě. Škrtnu to i v peněžence a já můžu odpovědět, E mně zůstaly dvě koruny. Poslední úlohu uděláme. Máme tři koruny. Kupujeme dýni. Takže tři koruny, tři kolečka. Jedna, dva, tři. Dýně. Dýně stojí dvě koruny. Takže paní prodavačko, tady máte jednu, tady máte druhou korunu. Příklad. Tři. Kupovali jsme, takže ubude bez dvou. Rovná se, vidím tady jednu neškrtnutou. Jedna. Poškrtáme i v peněžence. Tak, Otázka, kolik nám zůstalo korun? Zůstala nám jedna koruna. Prošli jsme celé cvičení jedna a doufám, že to dovedete i sami.